Na vle, aj fotovušky, všetko bereme, aj pane. Fašánku, už je ťa na mále. I takto začínají tradiční oslavy masopustu ve Velkých Bílovicích. Místní občané se sešli v neděli u myslivny, odkud vycházel bohatý průvod plný masek. Bílovický fašánk. Odkud jde, kam jde, jak to probíhá? Sera se uskutečnil ve 2 hodiny u myslivny, následně se šlo k rodině první stárky, v Lence Kachyňové, další zastávka je u starostky, na faře a u místo starosty. Před kulturním domem následně bude probíhat pochování basy, stárky přinesou koblihy a v kulturním domě následuje takové posezení s cymbalovou muzikou sourozenců Osičkových. Jak všechno probíhá ta organizace? Tato akce uskutečnit bez součinnosti aktivních členů kulturní komise, za co jim patří velké poděkování od města. A samozřejmě velká podpora je tady všech obyvatel, protože kdyby nechtěli naši spoluobčané se aktivně účastnit, tak si samozřejmě nezajistí masky, nejdou v krojích, tancují se tady po čavle, jsou tady muzikanti, takže můžete organizovat cokoliv, ale když tam nebude součinnost všech spoluobčanů, tak se nikdy žádná akce neuskuteční tak, jak má. Takže jste spokojená z návštěvnosti? Jo, jsem milé překvapená, že zase i po přestávce té roční pauze zase lidi přišli a tuto akci podpořili. Tradičním tancem fašánku na Hanáckém Slovácku je tanec po čavle, který místní chlapci z Chasy ukazují svoji šikovnost podlézáním či přeskakováním šavlí, které po celou dobu drží v kruhu na rameni. Letos se do těchto příprav zapojila nejen Chasa, ale i chlapci ze základní školy a také malé děti z mateřské školy. Město Velké Bílovice pořádá fašánk. Jak dlouho trvají přípravy? No, vzhledem k tomu, že už fašánk byl 2 roky zpátky, tak ty přípravy si myslím, že letos byly takové jednoduché, už jsme věděli, do čeho jdeme a ty úkoly byly jasný. Jako. Takže nějaké velké nacvičování samozřejmě díky tomu, že děti a kluci ze školy a Chasa se zúčastnili tady těch tanců a nacvičili to, takže za mě super, jako, jsem strašně moc rád, že ty děcka tu Chasu to vlastně baví a že se zapojují do této akce. Kudy jde průvod celý, co to obnáší celý fašánk? Tak průvod jsme stavnovali 3 roky zpátky, že vždycky začne z myslivny a pak se půjde buď ke stárce nebo ke stárkům, ke starostce, k místu starostovi, k panu farářovi, takže různě to kombinujeme, to je to 2. ročník, takže teď ta kombinace vyšla styl myslivna, stárci a stárky, starostka vlastně, farář a místo starosta a potom se jde pochovávat basa před kulturní dům. Co tohle to máte na té šavli? Kde jste to vzal? No, to jsou takové dary, které jako jsou za ně strašně moc rád, ale jsou těžké. Tak to jsem dostal, toto je od stárek tady a toto jsem teď dostal od starostky. Takže uvidíme, no ale zkušenost z minulého roku je ta, že ten meč rezivý, takže uvidíme. No, budu to muset střídat ty pozice trochu. Počítáte s tím, že bude plný ten meč? No, vzhledem k tomu, že jsou 4 zastávky, tak počítám s tím, že tam budou 4. No, ale uvidíme, jestli pan farář tam něco nasadí, tak jsou zvědaví. Fašánkový průvod, který byl opravdu plný masek, ať už policajta, koně, jeptišky, cigánky a také slamáku, doplnila dechová hudba Bílovčanka. Veselý a pestrobarevný průvod prošel městem, zastavil se u fary, domova seniorů a také u pana místostarosty. Na každé zastávce se slavilo, pilo a hodovalo. Celý fašánkový průvod zakončili místní v Domě kultury takzvaným pochováváním basy. Samotný parodující pohřební obřad bývá plný žertovných pomluv, které upozorňují na chování basy v čase zábav, ale i na nedostatky či špatné vlastnosti místních lidí. Tímto zakončili bíloští celé odpoledne a poté již k tanci a poslechu hrála cymbálová muzika sourozenců Osičkových. Teď probím tě basič palacným rumem, loučím se basičko poslední zbavu.